Že zdár po dlouhém, ale hodně dlouhém přemlouvání jsem se rozhodl, že něco natočím. Točím Herobrine mod. Líbí, co? Děvku. Takže... Jo. Určitě na mě dal slyšet, že jsem nikdy netočil. Že vůbec nemám páru, vole. Co tady budu za sračky za samlet, vole. Najebanej nejsem, vole, takže to nevím, jak to zvládnu. Ale rozhodně teďkom nehejtujte, protože... jo. Protože nevím, jak bych získal tady ten totem. Jinak, než kdybych si ho načítoval, jo. Potřebuju netherrack. Potřebuju oheň, jo, zapalovač. Tak. Přepneme se zpět. A najdeme si nějaký místo. Předem upozorňuji, že jsem posranej. Už teď, jo, jenom jako aby bylo jasný. Možná budu jí brečet. Není to vyloučený, jako. To se nedá vyloučit. A vidím kuře. A kuřat já se bojím. Au. A mám k tomu své důvody. Tak. Lák. Jsem tu zpátky, teda jako nevím, co se tady stalo do prdele, ale jako trochu mi to spadlo. A tady řve slepice. A mě to deptá. Debile, to není slepice. Najít místo pro totem. Teď otázka. Já bych ho postavil. Ten totem. Někam. Sem třeba. Někam, kdybych ho viděl, kdybych ho cítil, ale kdybych ho slyšel. Je totem. Co dělá? Facepalm. Bože! Retard, bapo, retard. Jen od toho, jen od toho, jen od toho, jen od toho. A já jsem retard, ale jako... Dělá si prdel ze mě. Tak. Teď. To vyházíme. Co to? What the fuck? Ty vole, počkej. Ne. Tak a... Tak, a jdeme normálně hrát. Takže pokácíme si tady. Nějaký stop, možná zaslabím zvuky. Tak, vůbec nevím, co mám mluvit. Já jsem ale retard, abych neměl kácet ten strom. Ne, to není možné. Přemýšlel jsem o tom, že bych postavil domek v jeskyni. Ale z toho sejde, protože se bojím. Bojím se hodně. Tak. Stočíky. Ty pič! Mám se. Biač. Tak, že dáme se ještě. Tu sekirku. Ne. Tak. A já se si mohu ještě meč, že? Ale ne, myslím, mám kamenej. A hrajeme zhruba. Tak, dobré. Ovce! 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 Pičo! Pičo! A já, že ta ovce ne, hej. Ty pičo, to je čůra. Potím.
Hej, pod tím. Typni. Typni. Tak. A. Už jako nemůžu běhat, ne? Kuře, potřebuji žrádlo. Pojď sem. Já fakt, ale já potřebuji žrádlo. Já jsem úplně, ale úplně posranej, kámo. Nevíš. Netušíš. Ty krávo. Potřebuji nějak. Jo. Jo. Ej. Kamení, kamení, kamení. Já vím, ty začátky byly nudný, ale to je vždycky, no. Víš co, chápeš? Nechápeš, tak. Že potřebuju, počkej, co dělám? Tak, potřebuju to, co dělám. Meč. Dělám krumpík. Uděláme si ještě nic. Uděláme ještě pec. Já fakt tady ty nudný místa fakt natočím nějaký něco. Takovou hudbou nebo já nevím. Já fakt nevím co říkat. Uli! Uli! Je, 2 jo. Ty hudby. Já myslím, že se můžu považovat za prohráče Minecraft. To je jako mysl. Pičo! Co to? Debile 1+1, 2 ty retard. Tobě hrabe, kámo. Tobě ale stylově hrabe, hej. 1+1 je 2 ty pičo. Jako já mám jako propadám jako z matiky, ale vím, že 1+1 je 2, vole. Ty kámo, vole, já se nedivím, že ty jsi nasranej, vole. Jsi musel být v minulém životě takovej zmrd, vole, že teď si ti tak vrací, vole. Zabil. Cenu. Kámo. Šuda, on tady zapaluje stony, ne, kámo. Ty vole. Co je Rolling Stones, vole. Já kopu hlí. A nemám jídlo, což je dobrý. Mě to kopání uhlí tak nebaví. Se mi z toho koule otáčí. Face. Pa. No, konec. Nic není. Že tak on se tady hraje, vole, na matikáře, vole. To je stejné naše učitelka, vole. 1+1 je 3. Pak se nediví, že máme zapil. Dickens. Já mám železo. More železo. Ale to jsem ho teda ještě neviděl, jako, jenom takovej a pak hovno. Kámo, tady je železa, že, vole, cigáni by se tady, vole, rozmnožili, vole. Kámo. Je stylovej. A ono no ty jo, ono bude noc, vole, no to mě mrdej, vole. Já nemůžu do prdele vlastně spát. Do piču. Já se bojím, kámo. Já asi nemůžu spát, protože když chodíte spát, tak tam seděl takový kokotiny, že oni ty tam pronásledují a takhle, hej. Já se úplně bojím, kámo. Mám to na normál, že? To by se nemohlo. Hej, nejvíc. Jo. Železo. Tady třeba torčky.
Čo, tak seš cigán. Tak seš, vole, já nevím. To. 12. 16. To bude stačit takhle vysvětím. Ale ona je tma. Já nemám žrádlo. Hej kamo, to je maraz. Hell. Já bych šel nahoru, ale já jsem posraný. Ale tam prostě tráva. Tráva. Weed every day. Smoke weed every day. Já fakt nemám jídlo, vole. Jaj, vole, babo točí, vole. Babo točí, vole. Když babo točí, tak to, vole, stojí za to, vole. Já jdu nahoru a to mrdám. Jo, jasně, dojdi, vole, zmrdám. Pičo! To je ovce! Ty negr černý! Pičo! Co se to... To mě zadělá ta ovce, jo, vole. To si... Ne. Já to nebudu hrát, vole. Já to nebudu hrát. Já to prostě hrát nebudu, vole. Já to můžu mrdat, kámo. Já to hrát nebudu, vole. Já nevím, myslím, že něco vidíte, ale mám tady... Aha, mám to... Dáte zase malva, to je taky divný, aby to nebylo úplně víc, co tak. Hej kámo, vy nevíte vůbec, ale jak já, hej. Já prostě do ní bouchl a ona mi úplně vyhodila, vole. Jak kdyby mě, vole, chtěla vůšost, nevím. Ty, vole, 3 srdíčka, vole, postel na jdu domů, vole. Já to risknu. Já se prostě vyspím, vole. Jako já nevím, co jinak udělat, vole. Já vám mě tam zabije, vole. Jak jinak? Mám ještě nějaký... Já nemám dřevo! Fuck that shit! Ty vole! Bych radši dal ten creeper face, než vole tej. Bože! To jsou tak trapný začátky, vole, že to ani... Bože, to připomnělo creepera, vole. Kurva, ty nehůl, vole. Ty to nehůl, brácho, ty to nehůl. Když to neumíš, tak to nehůl. Ty vole. Takovéhle začátky, ty vole, nemá ani Bruce Wayne, vole. A já pičo taky umřu. PIČO! Do prdele! Kokot! Co to je? Do piče! Do prdele, co je, vole? Co je, vole? Pičo! Co je? Pičo, co je, vole? Jo, kurva! Kurva, neubírej, vole, neubírej, ži, vole, ži, ty pičo, co je, vole? Ty... Pičo! Kamo, to stačí, vole, to dotížím potom, vole. Kamo, to nej! Vůbec! Kamo, vůbec! Kamo, vůbec! Že jsem ani neviděl, už jsem posranej, vole. Vůbec, vole. Já teda nevím, jestli je položit na tohle, tady radši mám tohle. Rychle, kde to je? Krafťák. Dělej. Pičo. Proč já chci žít non-stop, kurva. Pičo, já se poseru. Já to říkám rovně, já se poseru, vole. Já myslel, že to je ta noc, ne, vole? Nebo to je nějaký změn? Ty vole, co to bylo? Kurva. Do píči. Já to končím. Já loučím se s váma, vole, já to budu nahrávat potom, vole, mě jebne, vole, zdar.